Pánové, vítejte v Oslu. Je 14 hodin 50 minut místního času, teplota vzduchu na letiště 13 stupňů Celsia. Dámy a pánové, zůstaňte prosím všichni sedět na svých místech až do úplného zastavení letadla a výzvy k vystupování. Děkuji. Naše posádka se s vámi loučí. Děkujeme vám, že jste si pro svůj dnešní let vybrali České aerolíny a Korean Air a přejeme vám hezký pobyt v Oslu. Děkujeme na shledanou, hezký den. Ladies and gentlemen, welcome to Oslo. It is 10 minutes to 3 o'clock in the afternoon local time. The outside temperature is 13 degrees. Ladies and gentlemen, will you please all remain seated until the aircraft has reached our parking position and you are invited to disembark. Thank you. Our crew would like to say goodbye to now. We take flight Czech Airlines and Korean Air today and we wish you a pleasant stay now. So thank you. Have a nice day. Dámy a pánové, prosím, abyste věnovali zvýšenou pozornost při otevírání zavazadlových schránek a před výstupem z letadla se prosím ujistěte, že máte všechny své osobní věci s sebou. Děkuji. Ladies and gentlemen, please pay special attention in opening the overhead lockers and please make sure you have all your personal belongings with you before you leave the plane. Thank you. Ja, men då får man väl ta tag då. Men det finns en helt annorlunda. Och så ta flyg därifrån, för det var något billigare lättare. Ja, så tillbaka till Oslo och så till stanna här och så till Oslo och så till Bergen och så ska man vara först där. Upp till båten. Ja, men ta bussen fra Bergen til Haugesund og så fly fra Haugesund. Det är Oslo. Ja, det är Oslo. Ja, så det... For det gikk ikke fly fra Haugesund. Så vi var til